Miniškolka a krátkodobé hlídání dětí. Mateřské centrum MCčko ve Valašském Meziříčí už druhým rokem realizuje projekt Kariéra i s dětmi. Součástí projektu, financovaného z dotace Evropské unie, je i bezplatná služba hlídání dětí. Provozujeme miniškolku, jsou to vlastně takové jesličky pro děti od 2 do 3 let a potom ještě poskytujeme službu krátkodobého hlídání dětí, které probíhá pravidelně každé pondělí a středu od 8 hodin do 3 hodin odpoledne. Možnost využít tyto služby je pro rodiče limitována pouze počtem volných míst. Kapacita miniškolky je v současné době úplně plná. My můžeme mít maximálně 8 dětí na 2 paní učitelky. V současné době dochází 9 dětí, z toho 6 dětí celodenně, další děti chodí na 5 dnů v měsíci. Na krátkodobé hlídání v současné době dochází 16 dětí, kteří se vlastně střídají a v jeden den tu může být maximálně 8 dětí. Projekt Kariéra i s dětmi pokračuje také v roce 2012. Informace můžou zájemci najít na našich www stránkách nebo přímo tady v prostorách mateřského centra.